Mysl začátečníka je krásné nasměrování, které můžeme vnést do přítomného okamžiku. Tenhle okamžik je vždycky čerstvý, nový. Ještě nikdy jsme ho neprožili. A přesto do každého okamžiku přinášíme tolik myšlenek, postojů, chtění, že nám to ve značné míře znemožňuje dívat se na věci tak, jako bychom je viděli poprvé. Představte si, že se díváte na své děti, jako kdybyste je viděli poprvé. Ne, že je vidíte skrze skla, názorů, představ, které jste si o nich vytvořili, ale vidíte ten zázrak, tu jejich úžasnou podstatu. A tenhle postoj můžeme vnést do každého okamžiku. Má to výhodu, že někdy jsme totiž takoví odborníci, že naše mysl je plná odborných názorů, že nemáme prostor vidět nic nového, žádné jiné možnosti. Říká se, že expert vidí jen málo možností, kdežto začátečník jich vidí nekonečné množství. Takže je to určitý druh cvičení, jak vnášet mysl začátečníka do všech aspektů života a nenechávat se věznit svými názory, jak se nám něco líbí nebo nelíbí, nebo jak by něco mělo být. A když k věcem přistupujeme s touhle svěžestí, opět to má nesmírně transformativní účinky. A když ten postoj zaujmete k lidem, a jste otevření a nabízíte prostor, nevyžadujete, aby se chovali stejně jako před půl hodinou nebo před dvěma lety, budou mít pocit, že je vnímáte, přijímáte, že se s nimi skutečně potkáváte. A to je blahodárné pro ně i pro nás. Důvěra je krásný postoj, který můžeme pěstovat, protože náš život sebou nese hodně neznámého. A jak se do hloubky poznáváme, zároveň rozvíjíme hluboký pocit důvěryhodnosti a důvěry. A můžeme začít u sebe a u svého těla. Můžeme začít důvěřovat přirozené moudrosti našeho těla, jak úžasně nás podporuje. Často to bereme jako naprostou samozřejmost, dokud se něco nestane. Ale všímáme si, že můžeme mít důvěru v to, že dýcháme bez vlastního přičinění. Ještě že tak, protože kdybychom se měli o svůj dech starat, byli bychom dávno mrtví. Takže důvěřujeme, že přijde další nádech, výdech. Máme důvěru ve své uši, že slyšíme, ve své oči, že vidíme. Máme důvěru ve své vnitřní orgány, že se postarají o metabolismus a všechny biologické procesy. V těle je moudrost, která nám připomíná, že my sami jsme hodní důvěry. A když se tak úžasné a složité věci dějí v našem těle, proč by mysl měla být jiná? Proč by srdce mělo být jiné? Takže čím větší důvěru máme sami v sebe, tím větší důvěru můžeme mít k našim vztahům, k lidem, k přírodě a s důvěrou se stavět k náročným situacím v životě. A můžeme se ukotvovat ve své jistotě, že jsme schopni dobře, úspěšně zvládat, co přichází. A to je všechno postavené na důvěře. A dá se to rozvíjet cvičením. Takže kdykoliv si nevěříme,
Můžeme si to uvědomit a připomenout si, že tohle je třeba dobrá příležitost, jak vědomně změnit svůj postoj z nedůvěry směrem k pocitu, že si můžeme věřit. Když je to o nás, pokud jde o jiné lidi, je to složitější, protože nechceme důvěřovat naivně, ale v tom nám pomůžou další aspekty moudrosti. Non-judging is a Nehodnocení je velmi důležitý prvek praxe mindfulness. Je vlastně součástí mojí pracovní definice mindfulness, tedy uvědomění, které vzniká, když zaměřujeme pozornost cíleně v přítomném okamžiku a bez hodnocení. A to je opravdu výzva, protože když začneme pozorovat, co se děje v naší mysli, velmi brzy zjistíme, že máme názor úplně na všechno. V podstatě pořád hodnotíme. To chci, to nechci, to se mi líbí, nelíbí, dobře, špatně. Je to takový neutuchající proud hodnocení. A když mluvíme o mindfulness jako o uvědomování si bez hodnocení, neznamená to, že přestaneme hodnotit. Znamená to, že si budeme uvědomovat, jak moc hodnotíme. A nebudeme hodnotit to, že hodnotíme. A když se takhle na to podíváme, zjistíme, že naše hodnocení je často černobílé. Buď nebo. Chci, nechci, líbí, nelíbí. A tenhle pohled nás svazuje. Nehodnotit ale neznamená, že najednou zhloupneme. Dobře, nebudu hodnotit a vlezu do silnice přímo před nákladák. Jde o to, že rozvíjíme schopnost rozlišovat, schopnost vidět, co se děje, ne to hodnotit, ale rozeznat to, pochopit, co se děje ve vztahu k naší zkušenosti. Takže když mluvíme o nehodnotícím uvědomění, mluvíme o jemném rozlišování, jasném vidění, moudrosti, porozumění souvislostem. A zároveň si všímáme, jak rychle vyhodnocujeme. Chci, nechci. A uvědomujeme si, že to vytváří jakýsi závoj, filtr před našima očima, který nám znemožňuje vidět věci takové, jaké jsou. Ale vidíme je skrze skla našich názorů, představ, soudu. A to nás vlastně oslepuje. Takže rozvíjení schopnosti uvědomovat si, jak hodnotíme, je úžasná disciplína. Pěstování schopnosti být vlídní a nehodnotící, nebo neposuzovat to, jak hodnotíme. A během dnů, měsíců a let se v tom našem hodnocení postupně víc orientujeme. Takže už nemá v našem životě takovou sílu. A když o něm víme, postupně nám dochází, jak je do značné míry toxické. A čím více s tím pracujeme, čím více jsme schopni rozlišovat a spočívat ve stavu čistého uvědomění, tím víc dokážeme žít autenticky v přítomnosti a nenecháme se lapit do nezdravých návyků naší mysli. Při rozvíjení vědomé pozornosti nebo uvědomění zaujímáme postoj,
který je pro nás, lidi ze západního světa, neobvyklý. Nesnažíme se nikam dostat. Říkáme tomu neusilování, nebo dokonce nedělání. Necháváme věci být v prostoru svého vědomí, aniž bychom s nimi něco dělali, nějak na ně působili, aby se něco stalo, nebo se snažili zažít nějaký zvláštní stav, třeba stav uvolnění, duševní pohody. Jde čistě o to být s tím, jak se život odvíjí okamžik za okamžikem, bez jakéhokoliv plánu nebo programu. Ukazuje se, že to je nesmírně léčivé, posilující, protože máme tolik povinností, neustále směřujeme za něčím lepším v budoucnosti, nebo se snažíme uniknout před něčím z minulosti. Ale být někde, kde se cvičíme v neusilování, nebo v bytí bez konání, kde necháváme věci být tak, jak jsou, to je, jak jsem říkal, ohromně vyživující a ozdravné. Není to jednoduché, protože máme pořád tolik úkolů. Takže čím víc toho máme na práci, tím víc bychom měli cvičit nedělání, neusilování a uvědomit si, že to, co je, je dost dobré, i když to není příjemné v této chvíli. Je to dost dobré a nemusíme se snažit před tím utéct nebo to řešit, cokoliv s tím dělat. Je to úžasné cvičení a úžasný postoj, který můžeme vnést do života. Neznamená to, že už nic nevykonáme. Naopak, to, co budeme dělat, bude vycházet z bytí. A proto to uděláme mnohem moudřeji a vhodněji s ohledem na danou situaci. Přijetí je velmi aktivní proces. Není na něm nic pasivního. Není to pasivní rezignace, ale aktivní poznání a uznání, že něco je tak, jak to je. A někdy nechceme, aby to tak bylo. Takže přijetí neznamená, že nemůžeme usilovat o nějaké změny ve světě nebo měnit různé okolnosti. Znamená to, že dokud nepřijmeme, že věci jsou tak, jak jsou, budeme tlačit na to, aby byly tak, jak nejsou. A to může způsobovat obrovské nesnáze. Když rozeznáme, jak se věci skutečně mají, máme možnost uplatnit v dané situaci moudrost. Vlastně změnit svůj vztah k tomu, co se děje, což může být velmi léčivé a transformativní. Ale pokud nepřijmeme situaci tak, jak je, je těžké se k ní nějak postavit. A když nevíme, jak se k ní postavit, je těžké udělat první krok. Některé věci se těžko přijímají. Když například cítíme bolest v těle a nevíme, odkud se vzala, je velmi těžké to přijmout, protože za prvé chceme vědět, kde se ta bolest bere. A když nemáme odpověď, co tu bolest způsobuje, může být velmi těžké to přijmout. Ale když pracujeme s chronicky nemocnými lidmi, zjišťujeme, že než můžeme s bolestí začít pracovat, musíme ji takzvaně přivítat na Prahu a přijmout ji tak, jak je. Protože to, co se z lékařského hlediska dalo udělat, se udělalo. A člověk stále zakouší určitou míru bolesti. Lidé s chronickými bolestmi, kteří přicházejí na naší kliniku, zjišťují, že je řada způsobů, jak s bolestí pracovat. Ale první krok je bolest přijmout, otevřít se jí. A to je nesmírně těžké, když člověk trpí. Ale je to cesta, jak se osvobodit od utrpení. A je to jeden z nejmocnějších způsobů, jak se s přijetím dá pracovat v procesech léčení a životní transformace. Je to velmi silný faktor a velmi silný postoj při rozvíjení mindfulness.
Nevím, jestli si toho všímáte, ale já zjišťuju, že jsem často netrpělivý a už se chci posunout k další důležité věci. A tak si nechávám ujít přítomný okamžik kvůli své netrpělivosti. Takže záměrně pěstujeme trpělivost a poznáváme, že všechno se odvíjí svým přirozeným tempem. A nahlížíme do podstaty toho, že nic se nedá uspěchat. Když neustále chvátáme, abychom byli někde jinde, vlastně nikdy nejsme tam, kde opravdu jsme. A to je velmi smutné. A ohodně se tím ochuzujeme. Někdy jsme netrpěliví s druhými lidmi, někdy v práci, někdy už chceme mít něco hotové. Ale moudrost obsažená v trpělivosti je opět nesmírně ozdravná a posilující. Jako když si uvědomíme, co třeba některé děti nechápou a příliš brzy se snaží dostat motýla ven z kukly, že něco se prostě nedá uspěchat, že všechno má svoje tempo, svůj čas. Takže když se naučíme být trpěliví sami se sebou, můžeme pobývat v přítomném okamžiku a prožívat hluboký pocit klidu ve spojení s přijetím a moudrostí.